Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video a dnes se chci podívat na to, jak pomocí dobře nastavených chytrých domácností můžete ušetřit za energie, neboli Eve Energy, Eve Thermo. Chytrá domácnost HomeKit. Téma, který tady řeším už dlouhodobě, ale v posledních, řekněme, 6 měsících jsem k tomuhle tématu žádný video neměl. A myslím si, že je dobrý se k tomu vrátit. Z toho důvodu, že pokud člověk dobře nastaví chytrou domácnost, tak může ušetřit za energie. A to je asi něco, co budeme všichni řešit. A většina lidí si myslí, že chytrá domácnost je o tom, že máte aplikaci v telefonu a pomocí toho stahujete žaluzie, rozsvěcíte světla a tak dále. Což je samozřejmě pravda. Jako ulehčuje vám to život, ale samozřejmě ten druhý a možná důležitější dopad je, pokud tohle dobře nastavíte, tak se schopní jednotlivý zařízení, který v rámci domácí sítě a ty chytrý domácnosti máte, vypínat, zapínat tak, abyste byli schopni i ušetřit. A to je to, na co se dneska chci primárně podívat. Jak vlastně používat v tomto případě konkrétně chytrou zásuvku a chytrý termostat, tak, abyste byli schopni projít zimou a možná i něco ušetřit. Než se k tomu dostanu, tak to video má ještě jako druhou rovinu. A to je to, že tyhle produkty, které tady mám, od Eve, který jsem myslím, že tady i testoval, recenzoval 2-3 roky zpátky, používám je nějakou dobu, tak je asi tak jako plus minus ty 2-3 roky, ale tady je nová generace, která podporuje něco, co se jmenuje Thread, nový protokol a zároveň Matter. A tyhle dvě novinky jsou důležitý, pokud teďka chcete nakoupit něco do chytrý domácnosti a chcete, aby vám vydržel co nejdíl. Vysvětlím situaci, pohled z větší perspektivy. Máte tady pár velkých hráčů, Apple, Google, Samsung a další, a všichni si vytváří své vlastní ekosystémy. Já se zaměřu primárně na Apple a Apple používá HomeKit. Takže když si chcete koupit něco do chytrý domácnosti, musíte koupit něco, co podporuje HomeKit. Když to bude podporovat Google, může a nemusí to fungovat. Záleží na tom, jestli ten výrobce to vytvoří pro všechny ty platformy, ale zároveň to pořád jsou samostatné vesmíry. Což se naštěstí mění, protože teďka vzniká taková jako iniciativa právě v závislosti nebo ve spojení těch velkých brandů, že vytvořili platformu, která se jmenuje Matter, tak aby mezi sebou ty jednotlivé produkty mohly fungovat. Což je jedna důležitá věc. Takže Matter je něco, co do budoucnosti chcete, aby vaše produkty podporovaly. Matter je stejný název, nebo řekněme stejný označení, jako je HomeKit. Je to prostě jakási platforma, která umožňuje, aby ty produkty mezi sebou komunikovaly. A těch produktů bude pravděpodobně přibývat. Matter používá třeba Wi-Fi, Wi-Fi, znáte, všichni prostě používáte, anebo Bluetooth, ale Bluetooth pouze na úroveň jakoby nastavení těch produktů. Ale primárně běží na Wi-Fi, což je protokol nebo technologie, která je tady s námi nějakou dobu, a nebo používá něco, co se jmenuje Thread, což je nový protokol nebo rádiová technologie, která je někde mezi Wi-Fi a někde mezi Bluetooth. Teď vysvětlím. Když jste si dřív kupovali nějaký doplňky do HomeKitu, tak buď to běželi na Wi-Fi nebo na Bluetooth. Když běželi na Wi-Fi, tak to bylo fajn, protože jste měli delší dosah a v podstatě byli jste schopni jako komunikovat, i když ten produkt byl na druhém konci bytu nebo celé domácnosti. Zároveň ale nevýhoda, že Wi-Fi samozřejmě náročnější na energii. Nebo jste měli Bluetooth, což zase nevýhoda byla, že pokud ten Bluetooth vysílač nebo to zařízení bylo daleko od iPadu, který vám tvořil takový ten domácí hub, nebo Apple TV, nebo HomePod Mini, tak v podstatě ta Bluetooth tam nedošáhlo a byly tam různý výpadky. A všechny, ta síť vždycky fungovala, takže se to všechno připojilo na ten centrální hub, což zpravidla byla Apple TV nebo zmiňovaný HomePod Mini. Thread je někde mezi. To znamená, řekněme, že využívá výhody obou těch dvou platform, má delší dosah, zároveň nebere tolik energie jako třeba Wi-Fi, ale co především umí, je to mesh síť. A mesh síť znamená, že to není o tom, že se připojíte na ten centrální jeden hub a všichni se připojou na něj, ale že ty jednotlivý produkty mezi sebou umějí komunikovat, takže jakoby umějí doskákat od toho centrálního bodu až kamkoliv nakonec. Tak obecně mesh síť, je to něco, co se dneska používá i v rámci tvorby Wi-Fi sítí, tak abyste třeba měli dobře pokrytou domácnost, tak jste schopni dát jako více těch vysílačů, oni se mezi sebou povídají, a Thread je v podstatě to samý. To znamená, ten když tady vezmu ten chytrý termostat, nemusí nutně vidět až na tu Apple TV nebo na ten HomePod Mini, což je ten centrální spoj, ale může vidět na chytrou zásuvku nebo na jiný termostat a mezi sebou si můžou komunikovat. Takže když mu jedna cesta vypadne, může jít druhou cestou. Takže vlastně jako vytváříte takovou chytrou samoopravovací síť, nezávisle na tom, co v té síti děláte, ty produkty si prostě najdou cestu tak, aby se dostali na internet a aby byli schopni komunikovat. To je v principu zjednodušeně Thread. A teď, jak to celý přesně funguje? Protože samozřejmě to není o tom, že ty produkty vy na té skrabičce zapojíte, ale potřebujete, aby spolu začali komunikovat. Jo. Aby vám Thread fungoval v kombinaci s iPhonem, s iPadem a obecně jako s Apple ekosystémem, tak potřebujete buď to HomePod Mini, nebo potřebujete Apple TV 4K druhé generace. To jsou dva produkty od Apple, které podporují tu Thread síť, tu novou síť. A ty, když máte na síti, tak pak potřebujete chytrý zásuvky, které vlastně fungují tak, že spojují
řekněme ten HomePod s těma dalšíma produktama, který máte tady, ty vlastně vytváří tu síť, takže to jsou jakoby takový propojovače, jo? Takže třeba moje nastavení aktuálně, že v každém studiu nebo v každé místnosti mám jednu chytrou zásuvku a na ní jakoby můžu připojit několik třeba těch chytrých termostatů nebo senzorů, který mi hledají, jestli nemám otevřený okno nebo dveře, jo? Takže oni se jakoby napojují na ty jednotlivé zásuvky, jsou schopní si pomocí toho threadu dosáhnout buď to na tuhle zásuvku nebo na zásuvku jiné místnosti a pak se všichni jakoby spojí k tomu HomePodu mini nebo k té Apple TV, která je ten centrální bod, který pak vysílá do internetu, pokud samozřejmě chcete používat vzdálené ovládání a s ním komunikujou. Respektive, kdybych to úplně jako doplnil, vy samozřejmě můžete mít samostatný termostat a schopný používat jenom ten termostat, ale bude vám fungovat jenom v aplikaci v iPhoneu, když u něj budete a připojíte se na něj. Jo? Pokud chcete využívat opravdu jako tu síť robustně, používat ji odkudkoliv, automatizaci a tak dále, tak tomu vlastně potřebujete to nastavení, o kterém jsem tady teďka mluvil. Ještě než se pustím do rozbalování a konkrétního setupu, vy samozřejmě jste schopni používat HomeKit a je to to, co primárně používám na rychlé zapínání na, řekněme, komplexní scény, přijdu do práce, chci, aby se mi tady rozsvítilo, odcházím z práce, zase se mi tady. Výhoda je, že když budete mít aplikaci Eve, respektive to určitě budete mít proto, abyste třeba aktualizovali firmware těch jednotlivých produktů, tak tam máte mnohem lepší nastavení, protože ona vlastně využívá ty jednotlivé produkty na maximum, zatímco HomeKit využívá jenom ty některé základní funkce. Pro mě třeba je strašně fajn, že u té zásuvky se můžete podívat, kolik energie přes tu zásuvku teče. Jo, takže vy si opravdu můžete jako podívat, kolik vám třeba žere vzadu Mac Pro za den, za hodinu, kolik vás to stojí měsíčně, přesně tam můžete nastavit, kolik vás stojí kilowatt hodina a vlastně na základě toho měnit své, řekněme, chování, anebo třeba nastavit to, že chcete večer spát a některé ty zásuvky povypínáte a ty spotřebiče doopravdy jako vypnete. Samozřejmě nedává smysl, abyste tahle natvrdo vypínali počítač, to je blbost, ale řadu třeba světel nebo věcí, které přes ty zásuvky ovládáte, vlastně lepší na noc totálně vypnout a tím pádem ušetřit. Tady máte různé nástavce podle toho, jaký máte topení, tak aby fungovalo. Já mám nějaký zásuvky Danfoss a musel jsem na to schánit ještě jednou redukci, teda, která není součástí toho balení, takže je dobrý si však dopředu zjistit, jaký topení máte a jestli jednak vůbec potřebujete redukci a když tak jakou. Ty baterky minulý rok, když jsem je tady měl ve třech hlavicích, tak buď to vydrželi celou zimu, nebo jsem je jednou přes zimu musel měnit. Už je to není tak, že ty baterky mám vydržet 2 týdny, ale nechci slibovat, že budou fungovat celou zimu. Ono taky dost bude záležet, jak budete mít nastavený schedule, to plánování a chování té hlavice jako takový. Jestli to je o tom, že se ráno zapne, vypne, a nebo jestli bude hodně reagovat třeba na otevřené okno, což ten systém umí taky. To znamená, otevřete okno, to vytápění, vyhřívání se stopne a čeká, dokud se okno nezavře, anebo ono to umí standardně, že když to okno je otevřené půl hodiny, tak po půl hodině začne stejně topit, aby se úplně jako místnost nevychladila, jo? Ale životnost baterie pravděpodobně hodně ovlivní to fungování a moje zkušenost byla 3 až 6 měsíců podle té intenzity. Jo, teď už on se snaží s tou hlavicí komunikovat a v podstatě zkontrolovat, jestli je schopný změnit regulaci toho topení, což samozřejmě teďka není, protože ta hlavice není připojená, takže předpokládám, že mi za chvíli zahlásí, že nefunguje. Což je v pohodě, to nastavím potom. Já tady mám možnost kombinovat termostaty, to znamená, pokud máte v jedné místnosti více topení, tak z nich můžete udělat jakoby jeden celek a ten se může nějak chovat, což je samozřejmě logičtější, protože pravděpodobně nebudete dvě topení zapínat a dvě vypínat, takže asi bych to udělal. Já tady ho rovnou můžu vypnout, protože teďka zatím nepotřebuji topit, takže topení vypínám. Mimochodem všimněte si, jak okamžitě zareagoval, jo, což je právě díky tomu threadu, který už je tady rozeběhnutý. Že to nečekáte, ale to se v podstatě stává okamžitě. Všimněte si, že tady máte i rovnou možnosti nastavení schedule, to znamená kdy a jak má zapínat. A znova opakuju, ta aplikace Eve má detailnější nastavení než HomeKit jako takovej, takže můžete tady s tím pracovat víc do hloubky. A pokud se nepletu, tak tady bych měl vidět teďka update firmware.
Mezi tím vám chci ukázat ještě jeden doplněk, který už tady používám u dveří, ale on možná dává větší smysl u okna, pokud si bavíme o vytápění. To je tady ten modul Eve Door and Window, který v podstatě funguje tak, že tady ty dva díly nalepíte na dveře, na okno, tahle těma značkama k sobě, a on v podstatě umí reagovat, když je otevřeno, zavřeno. A na základě toho schopen vyvolovat akce. A jedna z těch akcí, jak jsem zmiňoval, je, že máte okno na topením, otevře se okno, topení přestává topit, protože to v tu chvíli nedává smysl. A samozřejmě vy jste ty schopný ty akce jako mnohem víc jako nastavit komplexněji, může to být nastavení u dveří a tak dále, ale je to v podstatě jako primitivní jednoduchý senzor, který dneska podporuje Thread taky. To znamená, už to běží na tom novějším protokolu a ne, řekněme, na Bluetooth. V tom případě se to běželo na Bluetooth, že to neběželo na Wi-Fi v té předchozí generaci. Takže já mám jeden ze starší generace, jeden z těch novější a dává mi právě smysl to nastavit u toho okna jako takového. V tom je taky baterka a tu, co tady mám, to mám nastavený podle mě, myslím si, že tak rok, počítal bych plus minus rok vydrže té baterky. Přijde mi to docela dlouho, že to je jednou jako za rok tu baterku možná budete řešit, možná to vydrželo rok a půl. Ale rozhodně to není něco, co bych si říkal, že každý 3 měsíce jsem tu baterku musel měnit. A ta baterka sama o sobě je ještě jako velikostně specifická, že to není klasický AA nebo AAA, ale vydrží určitě rok a více. OK, čili update máme hotový. Teďka já se tady můžu podívat do jednotlivých místností, takže tady vidím jednu konkrétní místnost se všema produktama, který tam mám. Všimněte si, že on tady ukazuje všechny produkty na HomeKitem, nejenom Eve produkty, jo? On samozřejmě používá ten HomeKit protokol, aby viděl všechno, co se děje kolem něj. Já když teďka půjdu do settings, tak se tady můžu podívat vložen na Thread Network. A tady v podstatě už vidím všechny produkty, které v rámci toho Threadu mi tady teďka fungují. Zatím je to pár produktů, já těch produktů na HomeKitu mám mnohem víc, ale zatím to, co mi teďka běží. A všimněte si, že tady můžete vidět poznámku jako endpoint, to znamená ten koncový bod, což jsou právě ty termohlavice. Nebo router, což jsou ty chytrý zásuvky. A nebo tady mám vyloženě router v závorce leader, což je HomePod mini ve vedlejší místnosti. A tady je další Apple Thread router. A to je border router a to je podle mě HomePod, který je teď schovaný za mnou. Tady ta informace vlastně pro vás z hlediska fungování není nějak důležitá, mě to spíš zajímalo, jak obecně ta síť funguje a co s ní můžu dělat, ale v rámci té aplikace Eve, tady to třeba v HomeKitu neuvidíte, a v rámci té aplikace Eve tohle to samozřejmě sledovat můžete. Já si třeba teďka tady můžu podívat na zásuvku, která je za mnou, která pohání ten Mac Pro, pak ten Thunderbolt display a je na to podle mě připojený ještě ten HomePod a další. Já si tady můžu podívat, jak dlouho ta zásuvka běží. Jaký má odběr, což je tady 108 W, kolik mě to bude stát za celý rok, pokud tu zásuvku nechám takhle běžet, což teďka odhaduje nějakých 4864 Kč. Samozřejmě záleží na tom, kolik vás stojí kWh, což si můžete samozřejmě nastavení nastavit. A aktuální totální consumption, nebo kolik teďka spotřebovalo, je necelý 1 kWh. Jo, a vy tady i vidíte ten odběr v průběhu času a v podstatě na základě toho můžete jako změnit své návyky. Pro mě třeba by asi dávalo smysl ten počítač na noc vypínat nebo mít ho vypnutý celou dobu a jenom když jdu natáčet, tak ho zapnout a nenechat ho v podstatě ve standby módu. Jo, já si myslím, že tady to vlastně získat toho standby módu je úplně to nejzajímavější, protože moje představa, mám doma televizi, která je ve standby módu, mám doma subwoofer, soundbar a spoustu dalších produktů, které jako jsou jakoby vypnutý a nejsou vypnutý, že oni vlastně pořád běží. A vlastně už když jenom vezmete tu zásuvku a připojíte to někam na 2 dny, měříte si ten odběr a jste schopni si ho vyprojektovat na celý rok, tak pravděpodobně jste schopni zvědět své chování anebo nastavit celou tu síť doma tak, aby to dalo větší smysl. Samozřejmě vždycky je to otázka, kolik investujete do těch produktů, které jsou schopný vám ten odběr změřit versus kolik ten odběr bude. A já předpokládám, že třeba u nějaké větší domácnosti nebo u domu už ten rozdíl může být celkem markantní, pokud člověk tu chytrou síť nastaví dobře. Já mám teďka nastavenou, že mě kWh stojí 5 korun, 5,1462 korun za kWh. No, samozřejmě u každého z vás to může lišit, nakupujete levnější, nakupujete dráž, tady si v podstatě nastavíte to aktuální číslo a vám se přepočítají kompletně informace o tom, jakou máte spotřebu v rámci té domácnosti. To, co dál tady dává smysl z hlediska integrace a automatizace, o které jsem mluvil, můžete mít nastaveno, že nejste doma, tak ať se automaticky stumí teplota, vypnou se ty produkty, někdo přijde, ať se ty produkty zapnou, aspoň do toho standby modu. Máte tady možnost i nechat si tu aplikaci Eve napojit na svůj vlastní kalendář a když budete na dovolení, tak ona automaticky ty věci stumí. Což já úplně jako v plánu nemám, tohle jsem schopen asi zvládnout sám a vlastně i z té dovolení to eventuálně obhospodařit, ať už na úrovni, že všechno vypnu, anebo to, že z dovolení zapínám a vypínám světla, aby zloději nevěděli, jestli doopravdy jako doma jsem nebo nejsem, nebo jestli někdo jiný je nebo není doma, což samozřejmě díky chytrý domácnosti můžete dělat a není to nic novýho, ale obecně ta funkcionalita schedule je, že si ty věci můžete dopředu nastavit. Jaký to spolehlivý aspekt, jak moc to poruchový? Dobrá otázka, jak moc je to poruchový? Důležitý je, že tyhle věci samozřejmě, když vypadne internet, tak se zvenku nepřipojíš a nemůžeš to vládat. Jo.
Důležité je, že to může fungovat i automaticky na lokální síti. To znamená, pokud ti běží internet a některé ty produkty jsou schopny fungovat i napřímo, třeba ten thread, v podstatě už jenom to, že to máš v zásuvce, jsi schopen se na ty produkty dostat. Nejsi schopen se dostat zvenku, ale jsi schopen to lokálně řešit. Výpadky jako jinak, výpadky jako takový si nepamatuju, že by si myslel, že jsem nastavil termostat a on neběžel. Myslím, že se to nestane, ale není to něco, co by si říkal, jako každý týden musím tady něco restartovat. Vlastně jsem to nikdy nerestartoval. Bezpečnost? Dobrá otázka. Celý to běží s HomeKitem, který sám o sobě je bezpečný. Ten HomeKit tě samozřejmě zná a tam důvěřuješ Apple, že s tvýma datama nic nedělá, co by neměl. Jo? Což je to, proč si Apple vybírají. Ale samozřejmě nejsem schopen analyzovat pakety a říct, žádný data neodcházejí. Myslím, že mají nějaký hrubý data. Mají teď to běží nad HomeKitem, ale tu aplikaci i když nainstaluješ, tak vlastně veškerý předávání těch produktů probíhá přes ten HomeKit. Jo, protože on se rovnou přejde do HomeKitu a rovnou té aplikace Eve, ale nemáš do ní svůj žádný vlastně account, to znamená, ta firma Eve vlastně neví, kdo seš, to je jedna věc, a druhá věc je, že nepoužívají cloud a všechny ty data jsou uložený přímo v těch zařízeních. Což mně přijde fajn, že vlastně tady to nikam neletí ven. Čili i kdyby se snažil, tak si myslím, že pro ně bude velmi těžký jakkoliv tě z hlediska soukromí napadnout nebo dostávat bližší informace. A je to i jedna z věcí, kterou oni z hlediska privacy zmiňují. Zase nejsem schopen to jakkoliv dokázat, ale je to asi dost jiný, než když budete muset vytvořit account, zapnete cloudový účet a víte, že ty data lítají od někud ven. Což třeba byl velký problém u kamer, že jo? Vy máte doma bezpečnostní kameru, kterou jste si koupili někde v Číně, nastavili jste si nějaký čínský cloud a to není privacy, že jo? Protože ty data prostě letí úplně kam do háje a vy to nemáte pod kontrolou. Proto taky Apple pár let zpátky v rámci HomeKitu nastavil secure camera nebo secure video, aby se to nestávalo, aby to bylo šifrovaný v rámci té sítě. Čili tady to běží nad HomeKitem, ale vlastně to není spárovaný s žádným jiným cloudovým účtem. Ještě jeden doplněk, který tu mám, je Eve Room, což je v podstatě malý displej, který běží na baterku a zároveň v sobě má několik senzorů, takže je schopen měřit kvalitu vzduchu, teplotu a vlhkost. Který tady rovnou vidíte v grafech, což je jedna věc, samozřejmě to vidíte i tady na tom displeji, kde velmi jednoduše vám řekne počet hvězdiček, ty hvězdičky definují kvalitu vzduchu, ale co je super, že tady máte automatizaci, respektive pravidla, a vy si můžete nastavit pravidlo, že pokud kvalita vzduchu je horší než 3 hvězdičky, tak udělej něco, ale otevři okno, nebo prostě zapni větrák a tak dále. Jo. Tady jste schopni samozřejmě ty jednotlivý senzory, které tam jsou, použít jako triggery, jako spouštěče pro automatizaci. A samozřejmě běží taky nad Threadem, je to jeden z těch produktů, který už aktuálně Thread podporuje. Čili to byl update nebo nový pohled na chytrou domácnost po několika měsících. Myslím si, že je dobrý vědět, co znamená Thread a jaký produkt aktuálně ten nový protokol nebo tady tu novou síť, nebo nálepší název síť podporují, co je Matter nebo co bude znamenat Matter a hlavně, jak když už člověk investuje tisíce do chytrý domácnosti nebo do těch jednotlivých doplňků, jak je vytěžit k tomu, aby vám ušetřili peníze. A pod videem vám ještě nechám odkazy na ty jednotlivé produkty a dejte mi vědět, jak vy jste do teďka nad chytrou domácností přemýšleli a jestli něco z toho, co jsem tady poslal, jste dělali, ale používání chytrých zásuvek na měření spotřeby energie, na vypínání třeba soundbaru, noc a tak dále. Jestli máte tipy, triky, které vám pomáhají, nebo budou pomáhat tady tý zimě, tak je žádejte do komentářů, protože si myslím, že to bude zajímavý nejenom pro mě, ale i pro další diváky. Díky moc, mějte se fajn, ahoj.